proč jsme sem ten znak dali? Ono to symbolizuje tu dobu, kdy ochotnický spolek vznikal. Bylo to tedy ještě za habsburského panování na císaře France Josefa. To byl panovník, který vládl dlouho, mohl bychom ho přirovnat anglické královně Victorii, ale zrovna tak i k té současné. V té době běžně, že měšťané mluví německy. Na sedlčanské škole se vyučovalo německy. A dokonce děkan Richter, který usiloval o to, aby se už začalo učit česky, tak měl problémy s našimi předky, s měšťany sedlčanskými, kteří si to nepřáli a dokonce dosáhli toho, že byl přeložen. Tedy z tohoto hlediska to nebylo zrovna jednoduché a nejlepší. A přesto v té době se našli taci, kteří šli už za zájmem národním a našla se skupina. I ten páter Richter mezi ně patřil, určitě ano. A je to skupina, řekněme, lidí, kteří mají zájem o český jazyk a chtějí, aby kromě německých představení, která se tu běžně už předtím hrála, aby se hrálo v Sedlčanech i česky. A to nebyla v té době jednoduchá věc, že všechno je to o penězích, tak jako dnes, ale podařilo se jim prostředky sehnat, zakoupili kulisy a začali připravovat divadlo. Ten rok 1841, je to ještě před tou revolucí 1848, je tedy dnem počátku ochotnického divadla, ne ještě spolu, no. Kde se hrálo v Sedlčanech největší prostor byl hostinci na Kocandě. Ten máme tady na tom obrázku, který je z roku 1860. Už tohle, i ten obrázek nám trošičku umožňuje srovnání a podívejte se, jak se to město za těch 30 let změnilo. Včetně toho mostu. Řekneme si za chviličku proč. Takže to první divadelní představení se odehrávalo na Kocandě. Ta budova dodnes stojí nové éry. Plachův absolutismus skončil v roce 60. A tím se vytvořily i možnosti pro spolkovou činnost. Pořád se hrálo ochotnické divadlo. Málo, protože potom v roce 1848 tak jedno, dvě představení za rok. Ale hrálo se, ale nebyl ještě spolek. Prosím, další obrázek. Tady je zpráva o tom prvním představení v roce 1841. Můžeme dál. Tak. A prosím pěkně, teď se podívejme. 5. října 1851. Po té revoluci. To je pro nás doklad nový. Původně jsme mysleli, že máme jenom ten plakát z roku 1857, ale to je 1851, chudý kramář. A hrálo se tedy v Chomroce. A rok 1860 je předěl. Končil Bachův absolutismus a vyšel takzvaný Říjnový diplom a císař slíbil postupně svobody. A postupně se to Rakousko mění v konstituční monarchii. A s tím souvisela i možnost zakládat spolky. Ochotníci nebyli první. První spolek v Sedlčanech byl Záboj. Vznikal už v roce 61. A já jsem, protože nemáme ochotnický soubor z té doby, ale máme ty zábojáky tady, tak jsem jenom, abyste viděli, byli to lidé mladí, s chutí něco dělat a měli podporu ve městě. Musím říci, že významnou podporu měli i od pana kaplana Jiřího Skřivánka, i sedlčanského děkana, určitě v počátcích. A té podpory si velice vážili. A v té době už začal také ochotnický spolek 1866 až 68, můžeme další. Vzniká tedy ochotnický spolek a významnou roli v tom ochotnickém spolku sehrává Josef Poustka. To je člověk, který prošel světem, byl člověk, který prošel světem, měl velké zkušenosti a byl velice, velice aktivní. Zastával nejen, že po určitou dobu funkci předsedy ochotnického spolku, ale také se zasloužil například o založení hasičského spolku a hasičské hudby. To byla věc, takže oni měli tady už možnosti nějak kombinovat tu kulturní činnost. A ten Poustka byl člověk, který pořád šel za něčím. I se hádal kvůli škole, že chtěl, aby škola stála jinde, než stojí ta škola měšťanská, neboli dneska první základní. Ale také nám už zanechal svědectví o tom, že by bylo potřeba v Sedlčanech postavit společné kulturní zařízení. A prosím, je to zajímavé sledovat, než tedy došlo ke stavbě kulturního domu. V roce 1954 se otevíral, 1954. Tak řekněme, že už v 70. letech 19. století, či někdy po roce 1870, se objevuje návrh na stavbu kulturního domu. A otcem té myšlenky byl právě tady ten Poustka. A navrhoval tehdy, aby ten dům stál blízko školy a blízko kostela. A mělo to být v těch místech, kde dneska je okolí dům Rozvoj a kde bývala Řeznická ulička, to je ten podchod, kde mají dublovice, kytičky a sadbu zeleninu, tak tam v těch prostorách, kde byly tedy původně městské jatky, ale zároveň také masné kránce. Až do 19. století se tam porážel dobytek a také se tam prodávalo maso, masné krámce. Tak on říkal, aby se tam vyboural ten prostor a tam chtěl mít vlastně jakýsi kulturní dům. Už tehdy ta myšlenka byla a k té myšlence postavit kulturní dům, kde by bylo divadlo, ale sloužil by i pro jiné spolky, které se pak neustále je další generace vracely. Tady ten plakát jsem dal hlavně z toho důvodu, abychom si ukázali, že pěvecký spolek Záboj sice se věnoval sborovému zpěvu, ale také společenské zábavě a tady ten kvas krále Vondry, který připravil pan učitel, pan řídící Baxa, byl jedním z velkých podniků a ten plakátek se nám zachoval, máme ho tady v archivu a zajímavé je, že byl o ten program tak velký zájem, že se ze širokého okolí pořizovali seznamy těch, kteří se chtějí zúčastnit. Ty seznamy se nám také zachovaly.